Tam se čije to? Tak to vím se to? Já to nechápu, pane profesore. To by tam musela asi máma nebo sestra. To ona vždycky, na přilepšenou. V sextě přišel dědeček. Pořád se mě ptali, jestli můžou nacvičovat místo hodiny. Vždycky jsem jim odpověděl. No jistě, ale ne v matematice. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Minulý rok se přihodili i celkem smutné věci. Měl jsem nachystán spoustu zajímavých případů z hyperbolami. Avšak přišla karanténa kvůli spalničkám. Ještě, že jsem jí mohl všechny ty příklady poslat e-mailem. This is not a test. This is your emergency broadcast system. Karanténa skončila a na minulé majálese jsem na ně byl jednou opravdu pyšný. Vyhráli totiž se svým vystoupením Madagaskar titul krále majálese. Maturita, chlapče, maturita. Je to tady. Blíží se maturita a konec studia na gymnáziu. Vzorce derivací pořád neumím. Vůbec se neučím. No, mně je to jedno. Já už mám maturitu za sebou.